Sabina Machalová postoupila do druhého kola ITF v Brně. Kde se ten zápas zlomil? Tak ten první set si myslím, že jsem měla pod kontrolou a v tom druhém setu se to zlomilo a já jsem měla vlastně 2-3, tak ten game na 3-3 podle mě byl hodně klíčový a ten to podle mě rozhodl. Co vám v tom gameu na 3-3 pomohlo, kde se zlámal ten samotný game? Tak já jsem měla hodněkrát breakball, ale nevyužila jsem ho a pak mi pomohlo, že soupeřka vlastně měla na game, tam mi dala debla, pak na zhodu mi dala dalšího debla, pak jsem sice já zase zkazila, ale já, podle mě jako mi to pomohlo, že jsem cítila, že není úplně 100% na tom servisu a to asi mi pomohlo, no. Jak velkou roli hrál servis, soupeřka docela kazila? Tak servis vždycky hraje velkou roli, tam já si myslím, že jsem měla dobrou úspěšnost na servisu. A tak říkám, v tom gemu na 3-3, myslím, že mi tam dala asi 3 debly do gemu a to myslím, že rozhodlo. Vy jste měnila raketu, co bylo důvodem? Protože mi praskl výplet, takže to s tím se už pak nedá hrát, takže musíte hned vyměnit raketu, no.